Tak, jdeme, plásnem si. Čau, ahoj. Pojď. Bílá rozehrává. Sakra. Ty čáry běž, děcka. Počkej, Tome, počkej. Nech to na ty čáře. Děcka, běžte si čáry. Děcka, pojď. Tady máte na výčku. Pepi, křihrávka. Běžte si se na výčku. Dobře, Stani. Ještě, po něm, furt. Co? No, já se jmenuji. Filip.
Fildo, taky na hlavičku, jo. Běž ty čáry, já ti nikosky sebí. Běž ještě, běžte. Ještě. Zase golman. Jeden, jeden. Po něm staň. Dobrý. Roztáhněte to. Tebyl máš ty hráče. Dostal si to. Výborně, výborně se. Ne, on má nějaký opár a má to. Tak, kopni mu to. Jdem. Seba! Odra! Hele, obsadíme, hlídáme si ty hráče, jo? Dobře, Ludko. Lepší ještě. Odra! Lepší ještě. Obsadíme, dělej se, kde ty hráč, Mikuláš. Dobře, jo. Miki! Dobře, Ondro. On by to možná nevím. Boj, Mateš! Bílá! Sebi, pojď zpátky s tím. To je ono, pojď, Mateš! Kubik! Kubičku, můžeš do ruk, jo? Můžeš do ruk. Náši, Sebino, hlídej si tam. Pojď. Pojď, Vašku, ještě, zaber, zaber. Pojď, pojď, pojď. Kotemu. Pojď, Jakube! Do toho kopni! Tak, ale tady nikdo není. Ale nikdo tam není, vidíš to. Běžíte za ním. Nemůžete. Ažo! Ale ne takhle. Sebi jedu. Pořád, pořád. Vašku, jsi útočník. Oni mají všichni rozvázané. Tam do dopředu, pojď. Běž, no. Nikdo nic neříkal. Pojď, Vašku. Stanislave, dělej! No, pojď ještě. Pomož mu. Pojď, dlouhej, dlouhej, Mateš. Ne, v řecku. Pojď, Matej, bojuj. Pojď, pojď. Sebi, pojď, jdej! Pojď, jdej! Pojď, jdej! Zaber, zaber! Výborně, Stani. Je ono. Tady napadej, to je ono. Hej, co je? Tady máš trenéra. Kubo! Teraz skoro předu. Sando, ani jde se zadu, co je to hned posílá. No, pojď, pojď, pojď. Mikuláš, to je to. Sebi, kolej, bílá rozehrává. To je ono, trošku jít, to se bobí to jde, jo? Tere. Obsaď si si hráče, Sebi. Buď pravidka, jo? Tak, a dopředu. Pojď ten balón. Pojď, Mikuláš, Žile! Proč to nechytl? A dobře mi. Hej, balona, hej! Bílá, bílá, bílá! Ne, ne. Kubo, obsaď to! Přes bílou to šlo do autu. Mikoušku, tady je Vašku. Poté se dělá. Kubo! Pojede na Vašku, pěkně. Modrá. Obsadíme, Vobráci. Běž blíž, Sebino, běž blíž. Jsi daleko. Vemo! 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 Hraj! Kubi zabero, he?
A to jest pojpej pół. Ale tam nie jedzie. Poda, poda, poda. Dobry, Filas, ścinamy. Dobrze. Pojďte, pojďte domů, Filas. Vašku, ścinamy. Mikuláš, pojď taky. Ondra, Petr, Kuto, Hildo. Pojď. Díky přebránku, když kopem. Jsi daleko, Sebino. Na Sebi. Říkám, že jsi daleko. Co jsem ti říkal, díky přebránku. Pojď do útoku. Pěkně, pěkně, Niki. Oli, rozehrávka. Běž po něm, Stanine. Nebo pojď. Tak a běž. Ještě. Komu bude špatně? Hledej přihrávku! To je ono! Pepi Ondrovi! Milá rozhrává! Dobře, pojďme! Dobrý Kubo! Já si tě pustím. Odra, obránci, kde jsou? Vydáme to. Tak hledej volný místo, kam ti ten udělá. Dobře, Andro, furt ho blokuj. Běž tam, kde nikdo není. No, je to lepší. Pepi, tady máš dva hráče na prostředku. Tak to nehodí. No, Pepi, ne, na co čekáš? Pojď, tak. Tam, Pepi, tam. Tak. Díky, napadej ho. Tak. Ondra, Ondra, po zemi. Máš ho. Ale Ondra, tak. Půjči pro tebe. Pepi. Čekaj. Sebo, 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 sebo. Pojď, Oli, pojď, pojď. Pojď, Ondra, zaber, zaber. Kovičku, Ondra. Kovičku. Pojď, vracej se, dělej, vracej se. Vracej se, rychle. Ještě. A Luzi, hele, stejný tak byl a to Ondře. Kubičku, Niki, tady ho nem. Je to hlý. Ne, takhle. No, teď jde nikam jiné. Tady. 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 Dobře, Oli, pojď. Bílá. Pozor, Oli, záda. Boj, Oli. Boj, boj, Oli, boj, boj. Modrá. Jemino, pojď ven, kousej. Zalezlej. Obsadíme, Pepi, tak. Já to neštopuju. Bílá. Nevím, neštopuju to. Já jo. Ještě dvě minuty. Ondro. Pojď, Ondro, pojď, bojujte. Poté. Pojď, Pepi, pohladě. Pojď, zaber, máš dlouhý nohy, zaber, zaber. Nesmí ti utéct. Ano. Nehraj si to před ráno. Víš, no. Super, Honzi. Honzo, pro sebe, jo? Oli, Oli, to je ono, pojď, Ondro! Jemino, nesmí! Hončo, stáněte to, máte tam hráče! Pojď, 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 Ondro! Nahraj, nahraj, rychlej, zeber mu to! Pojď ještě, Ondro! Po balónu, Stanine! Dobře, to je ono! Jemino, ven! Nehraj si s tím před bránou. Jdeš po něm. Pryč! Poté dáme góla, Modrá, poté dáme góla. Dobře, to by teda třeba poté. Pojď, Semino. Pojď, pojď, běž, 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 pořád po něm. Od
připravuj, jo. Pořádaj go. Ježíš, proč se bojíš? Co se bojíš? Jožíš, Jožíš. Bož, kopej, rychle. Rychle. Kopej. Dobře, Oli. Já nevěřím to. Ať, oj to. No, už to hodí. Vyber mu to. Slevo! Pojď, Vašku, pojď! Dělá! Nevadí! To mě, to dokážu. Tak, Lucko, hlídej si svoji stranu, kdo si obráníš? Pojď, Niky, pojď! Proč to zase děláš, Niky? Už tam nikdo není. Vydáme si! Pojď, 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 Semino, nestojte! Pojď, Honzi, pojď! Kubičku, super! A kdo to koupil? Stojte, stojte! Nedívejte se na ně, pojďte je napadat! Výborně, Lucko, ano! Vidíte všichni, tady máte volný hráče! Nehlídáte si je! A pojď, Niky, dopředu, pojď! Ještě, pořádně! Jsi obránce, ona tam hraje sama! Tak. Pojď, Lucky, pojď! Všichni pojď po balóně. Kubičku, pojď! Pojď, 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 dobře, dobře! Od sebe, Matej! Od sebe! Tak, poté, poté! Niky, ale běž, Nikoušku, běž okamžitě po tom balónu, když ho odkopneš. Modrá! Obsadíme, máme hráče na sebou! Mikuláš, obránce! Modrá! Mate, zhlídej ho! Běžíš k němu, když tam seš! Modrá! Pojď, Niky, tady, Kubiček ti to hodí! Přebránku, Niky! Vašku, za sebou máš hráče, Mate, taky! Tak, pojď! Modrá! Potej, obránce! Lucko, obránce! Nechcete? Mikuláš, hráče před sebou! Vem si ho. Dobře, Honzi. Tak, pomej útočníci. A, Evo, no, pěkně, pěkně, Niky. Sando, pořád po něm. Niky, běž po něm. Niky. Pojď, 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 Stani, pojď. Sebo, dobej. Sebo, Sebo, Niky, běž dole. Ty, než se pohneš, tak je to stejné. Stani, to bylo dobrý teď, nahrávka. Šup seba, hned. Ale komu? Zabere se! Ještě! Tak, pojď, pojď! Máš ho tady, nahraj mu! Nahrávej si se! Trošku víš tam! Pojď, Vašku, pojď! Má to tady volný hráče! Ještě! Odkopněte to! Vašku, neboj se, zkus vystřelit! Modrá! Mikuláš, otočím se, dívám se, kde mám ty hráče za sebou! Tam nedokopne tak daleko, Sebino! Morusko, sama! Vracej se! Po balónu, Staní! Tak, a běž! Pořád po balónu, furt balón tě zajímá, balón, balón, balón! Tak a poté v klidu! Přihrávka, máš u Mikuláš tady je! Niky, pojď! A teď bojuj! Niky, pojď! Furt balón, Staní, balón, balón, balón! Zaber! Vrni hlavu, zaber! Vývoj, auzi! Pořád, pořád. Lucka, Mate, Lucka. Pojď, Stando, pojď, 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 pojď. Nesmí hrát. Jdej kolem něho. Pojď, Niky. Niky, Niky. Ješ a nestříkaj. Kubičkovi nahraj. Pojď, komu, komu. Tak, Mate, zaber. Vracej se, běž po něm. Ještě, Mate. Máš ho, jdu. Hraj, hraj, hraj. Nahraj to dopředu. Nahraj mu to tady. Páně.
Proč mu to nenahraješ? Sando, pohodí, ale to musíš otázat. Ježíš! Přihrávka má se. Ty seš člověk. Jediná, dělej, pozor na to. Já rozehrávám. Ty má, co to, to co? Máš kopnout roh. Vicky, před bránku, hlavička, go! Málem. Kdo to dopředu branka, kope, dopředu, do brány, kope! Co se na to díváte, na ten balón? Jelejte, tam není brankář. Nikolafi! Neboj se toho, Vašku! No, stojíte, ale už nemůžete. Nemůžou. Je, už já to... Hodí, podrž to, bílá střídáme. Podrž to, hodno. Iky, pojď. Jdeš. A já, kde já jsem nejdu? Bude to druhý zápas, takže musíme udržet... Po něm, Stando, furt balon, balon, balon tě zajímá. Ten druhý bude tak si udělat. Pojď, Pepi, střílej! Pěkný. Ty! Bílá rohy! Kulo, Pepi. Hráče sebo! Bílá rohy! Jaká branka tady? Oli, ale rozehrávej! Já bych solo. Přihrávka, Oli. Lopni to dopřed, pojď! Tome, přihrávka. Pojď, pojď na něho, pojďte na něho. Ale jste tam zbytečný. Nebyl nás ještě tam zbytečný. Nevadí. Obsadíme. Ten daleko, Sebino. Zaber, Pepi. Tome, nekoukej se kolem. Jo, děkuji. Modrá. Tak pádná, děkuji. Teresko, kde máš být? Tomáši, za sebou máš hráče. Odsaď gola nedáš. Tak a pojď se mnou, zaběr! Na co stojíš? Pojď, pojď Tome, pojď! No. Přijela levou! Dobře! Super! Vázej zpátky! Ondra rozehrává! To asi bude! Ondro, vrať to! Bílá na svůj půlku! Tomáši! Vrať se! Pepi, za lajnu, tak, na kruh. Pepi, ale dívej se, máš tu čtyřku, toho musíš hlídat. Pojď, pojď, Stano. A už ho pál! Dobře, dobře, Staní. To je ono. Tak to má být. Pojď, dívej se na něho. Dobře, a zpátky. Pojď dopředu. Bota, tady no není, ale. Čistě po mně. Pepi, pojď, sedni. Tak zaber Oli teda. Proti němu sebi. Sebastian. Oli, dřív tu přijde. A dívej se. No, ty to nedokopne, ale. Ty tam se nedíváš vůbec, ale. Nevadí. Pojď, pojď, neboj se ho. Vem ho, vem ho. Už to dáme. Dobře, Oli. Ještě. Modrá rozehrává. Bílá, dívejte se! Běž blíž se, Bíno, vám to nedohodí! Tak, teď jsem neviděl, kdo tam byl. Jedna, dva, je to. Bravý máš, bej. Stando, dopředu ještě. Tak a poté, ale kam to jdeš? Ver to, nahraj to. Ale. Tady máte sebe vlastně. Vemte mu to! Jo! Dobře, Oli! Terko! Terko! Tady hrajete fotbal, máte zápas, budete se věnovat fotbalu. Hráš pošku do kabiny. Tak. 3-1. Obránci, hlídáme si to tam, ale. Pepi, musíš ho mít před sebou tu desítku. Pojď, Tomáši, ber mu ho! Tak, běžný, běžný. Po té obavou trošku, ale na čáru, no, co to bylo? Tak a běžte. Pojď, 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 běž, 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 tak, no, a pojď, se mi ho kopej. Ještě, no, ještě, vrace zase, dělej.
Vracej se. Olí, přihrávka, olí. Stým. Nestop. Bílá rohy. Kubičku, ale vemte ten balón. Stando, hlídej si proti hráče. Hlídej si bílýho nějakýho. Ne, Sebino, pojď, pojď, Sebino. Stojte. Dobře. Pojď, kopej. Pojď sebo, nesmíhat. Hej, hej, hej. Pomalu, pomalu. Opatrně. Kubí, podívej se, kde je Niky, hned mu to dej! Tak, Pepi, dívej se, kde máte hráče za sebou. Pojďte, pojďte, a jdeme. Niky, počko, pojďte. Po balónu, po balónu. Pořád po balónu. Pojď, Kubí, pojď. Dobře, Ondro, pojď. Víš, Mážo, Mážo, Mážo! Proč to nejde? Bíráme, bílá! Ale pro tebe, to je pojď rád rozehrávat! Hele, kdo mi tam je, kde bývá? Niky, Stando! Pojď! Niky! A Stando! Jo, já tě tam postavím za chvíli. Mážo, pojď. Ale. Pojď, Stando, pojď. Po něm, po tom balónu! Tak a pojď. Matej, ale musíš zabojovat, když ho ztratíš. Po něm! Jo, ale jsi tam zválen. Nesmí hrát! Vášku, po něm! Ale nehraj si tak! Proč si tam hraješ? Niky! Stando! Pojďte! Super! Niky, pojď! Kubičku, pojď taky! Rozehráváte, běž na svou půlku! Běž na svou půlku! Pěkně, Vášku! Laura! Postavím to tam, tam! Pojď taky sebo! A co ten kapesník? Čemu ti bude kapesník? Rozehrávat. Jeden, poté. Hele, jeden obránce zůstává Mikuláš. Mikuláš, zůstáváš na chutce, obránce to bude hlídat jeden. Pojď, Kubi, pojď. Víš. Pojď, Vášku. Pojď, Vášku. Kubi zpátky. Bílá. Tumu, který má 10. Musíte si držet hráče! Teště, pojď po něm, furt! Pojď, nesmí hrát! A máte aut. Teště dopředu! Jdem, poté, poté, dopředu! Dopředu, dopředu! Tak máte, hlídáš hráče! Tady je, běžím po vás! Ne, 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 to jsou moje! Vrátí mu to! Vrátí mu to! Dobře, pojďte dopředu! Dopředu, můžeme hrát! Mikuláš, hlídáš ty dva hráče! Máte z jedné! Běž, běž! Vašku, Vašku! Pojďte, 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 vracejte se! Rychle, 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 prodlužte krok! Tam. Ať si čeště od toho, Lauro! Čeště, pojď na lajnu. Hlídáte hráče. Dobře, poté, poté. Lucko, vracej se, pomoct mu. Lucko, pryč. Nech to, Lucko. Dobře, teď už modrá. Já to nechám. Teresko, dopředu. Mikuláš, obsadíme ty hráče. Matez, dívej, máš tady holčinu. Hlídáš, hlídáš, Matez, furt hlídáš. Dobře, Lucko. Modrá rozehrává. Kubík to, Lauri, pojďte dopředu. Mikuláš, furt do obránce. Dopředu, dopředu, ještě. Filipe, dopředu. Dobře, poté, neber mu to, neber mu to. Neber mu to. Vašku. Vašku. Máme 1-0. Ne, to už je tak 10. Pět?
Počkej, Modrá rozehrává z půlky, dělá na svoji polovinu. Zápas úplně se stavu. Tak. Co? Můžu vyhrát. Tak, rozehráváte. To je kapel Danky. Pojď. Lucko, tak ale snad. Dobrý? Filipe dopředu, po balonu! Běž po něj! Ne, tento přepis může 3 minuty přespat.